Zdravím vás tady Fartite, jsem, jak jste si jistě stihli všimnout sami, v menu střílečky Blacklight Retribution. Je to nějaká free-to-play střílečka, která nedávno vyšla. A dokonce ještě není ani verze 1, ale 0,96. Takže já se přihlásím. Game region, asi euro. Jo, tady víc euro. Máme tu více euro než jednu. Ne, samozřejmě to jsou servery. Tak se přihlašujeme, teď zjistím. Takže si jdeme zaregistrovat agenta. Name. Verify. Jsem volný, skvělý. Ženská nebo chlap? No, tak já se omlouvám, ale já jsem chlap, takže si dám chlapa. To bylo celý, jo? No tak jo, tak dáme si trénink. Wow. Wow. Tak moment. Hned mám první dotaz. Controls. Blebleblebleble. Jo. A myslím, že to jde nastavit. Jo, moment. To prdá. Žádný trénink, nezajímá mě to. Senzitivita 35, jo. No, to vypadá celkem dobře. Tak a cože to po mně vůbec chtěli? Hack the door. A co je tady? Oh. A dá se ještě nastavit nějak detaily? Video. Hi, enabled. Bla. Low, takže high je maximum, jo. Vertikální synchronizaci, ale to ne. Apply. Ano, chci, děkuji. Audio. Už to tolik fakt nechci. No snad do nich nebudu mluvit taky. Trošku to teda zvýšíme. Když jsme v menu, protože jako omlouvám se, jo, ale jak jste si jistě mohli všimnout sami, to už říkám tý po druhým ochodem, tak tam nebylo žádný settings. Game. Auto reload, fakt ne. Nebo vlastně když mám 0 nábojů, tak asi jo. Brutalita naplno. 90, asi jo. Enemy red, to je jasný. Na pětku třeba. Social notifications, co to je jako? Byli jsme social notification, friends, clan and party. Dejme tomu. Control, to je teda tohle, keyboard. VSAD, left shift. Co je hover? Nevím, co je hover, proto to dávám na... Můžu se tady vyklánět? Nevidím, takže to dáme na kvéčko, melee dáme na Včko. Pick up weapon. Bdáďa. Čím mám pick up? Asi Ečko dáme. Reload, jasný, crouch, jump, use. Už to tolik nasrát. Taktika. Jo, no doufám, že se to uložilo. Jo. Tak teď jdeme teda konečně na to. Takže zmašnu F. What the f? Jakým způsobem to funguje? Já jsem nedával pozor. Maj. Jo, takhle, aha, je jasný. Že musím mít to stejné číslo použít. Jú, wow. To je docela dobrý nápad, mimochodem. Cože, dostávám XPčka jenom za tohle, jo? Ale jo. Using the F key to perform the melee attack. This can be useful during desperate situations. Nekecej. You can access your primary and secondary weapons with the 1 and 2 keys. Your items can be accessed with the keys 3, 4, 5 and 6. Co se netrefilo, mega? A to. Now for the fun part. The helmet is equipped with a hyper reality visor, no, or HRV. This will allow you to see all of the key parts of the battlefield. Press D to turn on HRV mode.
This is useful for coordinating Mečko. Attacks with your teammates and locating hidden enemies. What the fuck? Co to ty by? Ano. Granata! Buh. Nebo šic. The kill house is a simulation of the reaction time needed on a real battlefield. Jo, tady. Ano. Set the use space bar to jump over obstacles in the world. Hop. Press the control key to crouch under objects. This can be changed from the toggle under space. Oh. Ano. Aha, jo, dobře. O, co to bylo? Moment, tak já teda přibiju. Doufám, že to není na čas, nebo jestli takové. No. To bylo hodně lamácký, ten druhý shot. To nebylo taky hodně lamácký, to je jak na konzoli umrdačí. Ups. No. Tady nic není, dobře. Aha. To bylo jasný. Melee! Já nemám náboje, uá! Děkuju. Slow. Tak jo, slow. Fuck you. Aha. What the fuck? To mi připomíná cube. Nevím proč. Plamenomet. Jú, to chci. Vypadá desně. Až si teda ty náboje. One of these beasts will be able to take on a full squad of enemies. Be aware of your surroundings on the battlefield. A clear line of entry is needed for the hardsuit to be airdropped to your location. If the hardsuit target are on the ground and hold the trigger until the position is locked in. Hardsuits are equipped with a minigun and a railgun for extreme stopping power. Other special weapons are available through the weapon depots. Special weapons are pivotal in a successful engagement. Ooh. That concludes the Blacklight training program. Počkej, abych řekl, jak jsi to použila. Jo, jasně, ale jak jsi to používá? Ale nesed ze mě, objective faded. Kurva, jak jsi to... Kam vůbec vede tady tohle? Ben? Takže bych to mohl dát jenom na určitý místa? Aha! Jo. No. Jo, tak teď to už je trošku lepší. Jak se to... Všechno zničím. Škoda, že tu nikdo není. Tohle mi asi připomíná Killzone. Mac. Asi Mac, to je asi nejpřesnější název. Moment. Já nemám druhou... kudla. Ale je zajímavý, že... Oni, co jsem četl, tak to prý optimalizovali pro počítače, to znamená, že... Nebo pro počítačový hraní. Tady. Takže dokonce tam jako, že vidím, že normálně můžu mít v ruce nůž, granát. To už jsem dlouho neviděl, abych mohl mít v ruce granát, naposledy v Battlefieldu, protože jinak je to na normální Gčko, chtěl jsem říct stupidní Gčko. Granáta!
Kolik to má života? Tohle to má 15 000 armoru, jo, zrovna. Training complete, jo, jsem dobrý prostě. Vidíte, vidíte frajera, jak je dobrý. Hold space. Jo, aha. No dobře, a teď jak dál? 500 XP bodu za trénink, tak to děkuju. 56 asi peněz, hádám. Skip. Tak jo, jdem pařít. Wow. Disable tutorial sračí, ne? Tutorial message, this is social menu, bla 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 bla. OK. This is your wallet, wallet displays your current balance of GP, bla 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 bla. Přidat více zen, co je zen? This is a chat panel here, bla bla bla. Congratulations, you received... Mně někdo napsal první mail! jak se přečtu? Profile section of social menu, bla bla bla. Proč mám tak, jak chci jiný ten? Fine player flirt. Clan mail. Asi si přečíst svůj první mail, co jsem dostal. Mail menu will contain message sent to you. Já jsem nic nedo... Buu. Inventář. Here you can view all items, bla bla bla. No, you require from your carrier. News. Bla bla bla, support, bla bla bla. Nějaký odměny, jo. Jo, tady změním emblem. A český lvíček zrovna, jo, nebo něco takového. Spíš něco. Nemyslím prasátko. Dejme tomu. Dejme tomu, to vypálí. A tady tohle, to pozadí. Dáme takhle, ale jo, ještě tady se můžou volit barvy, jo. Tak to dáme třeba. Se vypadá dobře. Takhle, třeba červeně. No to nevypadá jako černá, toto je černá. A tady tohle, že bych dal. Dejme tomu. Unlocks. AK-14, ty brňo. Tak jo, jdeme na to. Play game. Počka customization. Jasně, nezajímá mě quick join server, list joining, to všechno chápu. Customization. Customization menu here again, bla bla bla. Profile note. Co je to, co jsou notes? Aha jo, jakože nějaký perky v podstatě, jo. Dobře. Mám nějaký. Nemám. A musím nějaký koupit za svých neuvěřitelných 0 GP. Tady nic není, what the fuck. Hero. Huch. Here is where you can choose what hero character you want to use. Each of them have their own strength, provided items and abilities you might not currently have. Blablabla, dobře. Škoda, že nemůžu. Dobře, dobře to donačítám, mimochodem. Tak já použiju sám sebe, že jo, to je logický. Equipment. Jsem to já, doufám, jo. Armor. Aha, change your helmet. Ale za všechno se prodává, dobře. Tak jelikož nemám žádný prachy, tak jdu teda rovnou na nějaký server.